dekoruje Zuzka Jašíková. Druhé místo Lucie Spáčilová Ben, handicap klub Tamír, druhá fáze bez trestných bodů, 26,34 výsledný čas. Zuzka Jašíková, majitelka stáje Zedver Grigol, dekoruje Lucii Spáčilovou. Na třetím místě Denisa Janová, Arábie, ZVR Grigol, v druhé fázi bez trestných bodů, dosažený čas 27,67. Nejrychlejší čas, ale bohužel 4 trestné body, znamenají pro Radku Turčinovou s dominem 4. místo, reprezentanti Jeta a Zamero. A 5. místo z téže stáje Kateřina Dvořáková Stašník, 4 trestné body, 25,26 výsledný čas v druhé fázi. Zuzka Jašíková předává flot a samozřejmě pro první 3 umístěné jsou věcné ceny zde na věži rozhodčích, takže si mohou potom přijít pro věcnou cenu. Tak poprosíme o malé defilé za vítěznou dvojicí na pravou ruku. Takže Lucie Králová Arábie, Lucie Spáčilová Ben, Denisa Janová Arábie, Radka Turčinová Domín a Kateřina Dvořáková Tašník.